Je to navázání na trendy a navázání na bezpečnostní opatření, která už v současné době běží, ať už jsou to kontroly zaměstnanců týkající se odcizování materiálu, ať už se jedná o kontroly požívání alkoholu před a v průběhu pracovní doby, zneužívání omamných a psychotropních látek, kdy lidi, kteří jsou pod vlivem alkoholu, případně omamných látek, mohou ohrozit sebe, své životy, zdraví, mohou ohrozit životy a zdraví svých spolupracovníků, kteří se na ně spoléhají v rámci výkonu své pracovní činnosti. Já bych jenom ještě chtěl dodat, že navazuje na to ochrana před bezpečnostními riziky, které přistupují zvenčí, ať už na to reagujeme tím, že zvyšujeme evidenci nebo precizujeme evidenci návštěv, evidenci vyjíždějících vozidel a řidičů a současně budeme navazovat na to i technickou ochranou budov. Budeme to chránit zejména technickými a elektronickými prostředky, protože v současné době je tento trend v rámci bezpečnosti všude v celém světě. Je třeba říci, že se nám podařilo cirka v loňském listopadu rozkryt skupinu lidí, která tady systematicky v OKD rozkrádala měď a jednalo se o desítky kilogramů mědi, které se vyvážely. Máme zloděje uhlí, ale zde je třeba rozlišovat zloděje, kteří kradou na skládkách uhlí. To jsou takoví ti, kteří nám to kradou do pytlu a následně to rozprodávají tady v okolí, ale současně máme i záchyty, kdy řidiči, kteří výjíždějí do prostoru KD, tak nám na skládkách taky kradou a vyvážejí uhlí. Máme i takovéto záchyty. Budeme samozřejmě kontrolovat a zajistíme to, že tito lidé se do prostoru KD už nikdy nepodívají.